Strana 37, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Takže z toho počítání uděláme matematický diktát. Vy zavřete oči, já vám budu diktovat jednotlivé příklady a vy se je snažte vypočítat rychleji, než já řeknu výsledek. Jsme připraveni? Opravdu zavřené oči? Výborně. 8x4 rovná se 32.

nyní můžete otevřít oči. No a podíváme se na poslední sloupeček. Tak, prohlédněte si, řekněte výsledek a já budu za chvíli počítat. Takže. Tak. Je tady závorka, tu počítáme nejdříve 3x 96 minus 86, 96 minus 86 rovná se 10, 3x 10 rovná se 30. Dávám čas na další příklad. Vypočítáno. 66 minus 30 děleno 9. Závorka nejdříve. 66 minus 30 rovná se 36 děleno 9 rovná se 4. Poslední. vypočítáno, 42 děl plus 30, závorka nejdříve, 72, a ta závorka děleno 8. 72 děleno 8 rovná se 9. Tak, nestíhali jste? No tak ještě nějaké příklady budete muset počítat. No a my se pro jistotu podíváme, jestli máme opravdu všechno správně. Máme, No a pokud jste stíhali a všechno bylo správně, gratuluji, dobrý výsledek.